Zdravíčko a vítejte zpátky u českého Let's Play na hru Half-Life. Takže tedy, v minulém díle jsme se zmlácení plazili jakýmsi radioaktivním odpadem. Hledali jsme jakoby cestu domů. Pozbírali jsme nějaké zbraně a jsme připravení něčemu nakopat prdel. Takže jdeme na věc. Takže se vyléčím. Podíváme se tady za těma... dveřma. Oh. To zní nemile. No tady se někdo snaží dostat ven. Počkat. Jak se odsadil dostat? Do prdele. Tak. Jsem jako myslel, že ten... Že... Sakra. Že to páčidlo není jsem tak silný, ne? Jakoby, já nevím, jako, jestli páčidlo dokáže rozbít neprůstřelné sklo, nebo co? Jsem teda nečekal. Uj. Tak to jsem měl šok, teda trochu. Co se děje? Začínám být trochu zmatený z toho. Co se ještě nějaké... vojáky? Sakra. To raději vyléčím, protože... Tam ještě v tom pokoji nalevo, v té místnosti nalevo ještě je ta příšera šílená. To by se ti líbilo, co? Stejný proces na tebe. No tak. No tak. Tady bych, v téhle místnosti bych možná i strávil zbytek hry. No a my se tě budeme pokračovat. Doufám, že už tady nejsou žádní vojáci. 4 náboje do toho. Sakra, a jo, vlastně já mám jenom 2 zbraně. Jsem to zapomněl. No, mám víc zbraní, mám víc nábojů v tomhle, takže asi by to bylo lepší použít. The only way out would be to find someone with scanner access who can open the front door. I'm pretty sure there's a few scientists hiding somewhere in the labs. Maybe with both of us looking, we can track them down and get them to let us out. Chodě, nemůžeš na mě takhle jako vyskočit z poza rohu. Já jsem byl připravený ho zastřelit, takže půjdeme asi. Why not? Didn't want to die alone anyway. Máš pistole, že jo? Dobrý. Pistole by se hodila. Nebo... Nějaká další střelná... Sakra. Síla. No. Sakra. No, Barney vypadá docela užitečně. Je docela. Sakra. Sakra, Barney, zůstaň tady. Tě potřebuju, ne? Blbe. Horká hlavu. Takže tady mám nějaké nábojnice do brokovnice, kterou ještě nemám. No, zatím teda jako... Ksil sice měl, ale... Jako ho, když se Gordon nechá, tak chytře chytnout. Sebrat si všechny zbraně, tak jako se nemůže divit, jo. Takže ještě jednou se tady nahoře. No, je tady víc možností, kudy jít. Dáme pozor. Nevím, jestli tohle je správné... ...správné místo. Zase jedna z těch místností. Sakra, co děláš? Ty blbej? Ty blb, to se není možné. Tady na... jako... Vypustí na mě... O, sakra. No, vypadá to, že...
na svoji kuši jsem nemusel čekat až tak dlouho. No, tak tohle je, vidím, asi bude nová zbraň. No, nebudu s tím asi plýtvat, protože má jenom 5 nábojů. Jestli to takhle označit jako náboj. Sakra, uhnit z cesty. Co vyléčit, sakra? Pojď sem. Nevůl. Neschopnej. Má jenom bordel. Pojď se tady schovat, vypadá to, že tady budeme muset... použít tady ten... No. No, jedině, že by tady... No, vypadá to, že tady žádní vojáci nejsou, takže... Já se ani nemůžu nalákat. No, všechno jsem tady jako zabil už... normálníma zbraněma, takže... Oh-oh. Uh-ohs. To je ten druhej, tamhle někde. Ty... Zdá se mi to, nebo je to nějaký... míň účinný ty zbraně, nebo to bylo vždycky tak málo účinný? Dobře, se můžu vyletit zase. Ty bárně, jak podivu, ještě naživu. Já nevím, jestli ho potřebuju, opravdu. Předpokládám, že jo, on říká něco o tom, že... se potřebujeme někam dostat, tak předpokládám, že spolu teda. Takový pocit, že tady jsem už byl. Jo, no, vypadá, že jsem udělal okruh. Takže... tady jsem byl? Jo. Takže sem musím jít správně. Tak mám nějak něco lepšího. Kuši mám 5 jenom. Pistole. No, vypadá, že ten samopal je zatím jako... nejlepší porovnání. Nejlepší jako nejvíc nábojů a tak. Takže... docela obstojná síla, když se tak vezme. Sakra, sak... No tak... ten Barney mě tady znervozňuje. Bych nerád, aby se rozhodl jakoby naběhnout do těch... laserů nebo něčeho. No, to uvidím, co to udělá. Měl to zkusím odpálit. Kam se kradeš? Pojď sem. Běž s mís, běž s tam. A vůbec si... No tak to bych asi nemusel dělat tím pádem. Kašlu na to. Co abych to tady odpaloval? Ještě to zabije Barneyho, teda já sice na nic nepotřebuju, asi. Ale... No když tak mi jako může jako dát tu pistoli, až se nechá zabít. Já ho zabíjet nebudu, protože jsem hodný chlapec. Nic. Co se sakra... má smysl tohleto? A my si tam asi... my to asi budeme muset odpálit. No ale tady je to takový líp... jakoby... bráněný, takže... ještě mám tady ty dva... granáty. Sakra, kam jdeš? Nevím, co dodat k tomu jiného než oous. To není dobrý. Vůbec dobrý. Občas by se hodilo, kdybych měl lepší míření. No, nakonec se to povedlo, jak vidím. Možná bych se měl naučit mířit, teda, opravdu. Poznámka pro příště. O, sakra. Barney se tady obětoval nakonec. No, aspoň mi dá tu pistoli, no. Zase. O, sakra, jsem mohl použít tohle. No, tak příště asi.
No nevím, proč tam ten sakra ten Barney naběhl. Měl tak kolik, už mu zbývalo tak 10 životů. Se tam musí konci naběhnout. Má teda trénink. Asi nemá smysl odpalovat. To prdele. Pojď sem. Já mám jenom dva životy. Kde je? No tak. Víte to? Jsou udlám s tím trošku víc náročné. Možná, že bych se nemusel udlat. Až tak náročné. Prakticky jakákoliv rána mě zabije teď. Výzva pro mě. Se podívám, jestli tady v okolí na mě něco nečíhá. Co krabice, tam... Dobrý, nikde nikdo zatím. Takový pocit, že... Nepotřebuju toho Várnyho? Asi ne. Nemusím jako dělat tady někomu chůvu celou dobu. To mě mohlo napadnout. Že to asi nebude tak jednoduchý. No i když tam asi stejně nemám jít. A Barney stejně by tam nemohl dostat. No říkal něco o tom, že potřebujeme někoho, který má přístup jako. Jakoby může oskenovat tu sítnici a dostat se tam. Což je, já ani on nemá tu možnost. No tak. No tak jsem to přežil i s těma dvěma životama, jak vidím. No, takže asi budeme pokračovat. Trošku jsem se aspoň vyléčil. Co za sklem, že jo? Na... Sakra. Nejsem za sklem, samozřejmě. By bylo moc jednoduchý. Já myslím, že budu pomalu ukončovat video, protože... jsem se rozhodl, že budu dělat kratší části. Už těch 20, ty 20 minutové videa jsou hrozně sakra. Jakoby časově náročné pro mě i pro vás, protože já sám, já taky nemám rád jako zbytečně dlouhý let's play. Že ne každý má třeba půl hodiny na to, aby se mohl dívat na někoho. Aby se mohl dívat na let's play, takže to rozdělím na víc částí a možná to když tak nahraju v jeden den, uvidím. No tak udělal jsem jakž takž pokroč teda a vypadá to, že v příštím díle uvidíme, co je tady za těma schodama, takže se uvidíme příště teda. Takže zatím čau.